ta Bartolomějská, tohleto to bylo dobrý. Tam, ovšem tam odtud potom nás převezli do věznice na Pohořelci, kde byla vojenská věznice a kde na dvoře byl takovej známý prosulej domeček. A velitel tohohle domečku, nějaký Pergl, přezdívku měl Suchá lípa, to byla opravdu lidská hyena. On má nebo měl na svědomí generály. Byl to známý surovec, no dá se říct vrah, konečně na svědomí, kolik životů. Ukázal mi na stěně kanceláře, měl vytištěný citát: se zrádci není a nebude slitování. Alexander Beck, Za námi Moskva. To byla známá kniha sovětská, která v armádě se používala jako svatá kniha. Nemám rád letácké zvonky od té doby. Nejhorší vždycky na všech těch věcech je ta nejistota. Nesloucháte, co se děje na chodbě, kam jdou kroky, jdou k vám, co se bude dít, či je ten neustálý nervový napětí. Způsoby, které používali Rusáci, od způsobu, které používali nacisti, není žádného rozdílu. Já jsem tam chodil jako vodec Jakezi a říkal jsem, vydržet, to bylo takové moje heslo. Nejdřív jsem si nesměl sednout. I když jsem nebyl v výslechu, tak jsem musel furt chodit. Někdy i celý den a celou noc. Když jsme měli pendrkem, tak jsem měl pouta na rukou. Tam jsem byl asi tři neděle na domečku. Moc udělili mě bez ohledu, jestli jsem něco přiznal nebo nepřiznal, že jo. Bylo přirozené, že mě navrhli jako trest smrti, ovšem dostal jsem 15 roků. Osvěcujou ostrým světlem a když usínáte, tak vás polejou nebo vám uštědří nějaké rány nebo do vás pustí proud. Metody jsou skutečně nelidské a záleží na tom, co toho člověka drží k tomu, aby neprozradil.